Krásný dobrý den, dámy a pánové, jmenuji je Tomáš Cverna a za společnost XTB vás vítám u pokračování výsledkové sezony a tentokrát se zaměříme na výsledky Komerční banky, která je zveřejnila 1.8. ve čtvrtek před otevřením pražského trhu. Ale předtím, než se na ty konkrétní čísla podíváme, tak prosím věnujte pozornost následujícímu upozornění. Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 77% účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Tak a nyní už tady máme před sebou tabulku z Bloombergu, která ukazuje historická data a zároveň odhady. Odhad na druhé čtvrtletí na úrovni provozních výnosů byl 9,19 miliardy korun, reálně bylo zveřejněno 8,72, takže tedy nenaplnění očekávání trhu, největší složku Provozních výnosů činí čisté úrokové výnosy, u kterých se čekalo, že by mohly dosáhnout zhruba 6,5 miliardy, zatímco reálně dosáhly 6,16 miliardy korun. Na úrovni čistého zisku pak taktéž nenaplněno očekávání, které bylo nastaveno na 3,7 miliardy, reálně ale bylo zveřejněno 3,5 miliardy korun. To znamená, na té headlineové úrovni výsledky komerční banky o něco slabší. Když se ale na ten výkaz zisku a ztráty podíváme trošku podrobněji, tak si můžeme rozklíčovat důvod nenaplnění o očekávání na úrovni provozních zisků, kdy to vidíme vlastně na těch čistých úrokových výnosech, které jsou tedy tou největší složkou této položky v příjmech banky. Dále pak ještě došlo k zveřejnění nižšího příjmu vlastně z dividend, které tady činí rozdíl oproti prvnímu kvartálu nějakých 80 milionů korun. Když bychom šli postupně dolů, tak vidíme, že provozní zisk banky přesto narostl o nějakých více než 400 milionů korun, a to hlavně kvůli tomu, že Komerční banka ve druhém čtvrtletí odvedla do Fondu pro řešení krizí menší příspěvek, to je ten Resolution and Similar Funds, kdy ten rozdíl je nějakých 720 milionů korun, což stálo za, za tím nárůstem ziskovosti i navzdory tomu, že banka vykázala nižší výkonnost na té provozní úrovni a postupně, když si sjedeme dolů až k čistému zisku, tak vidíme výsledek 3,59 miliardy, což je mezikvartálně o 25% více meziročně je pak pokles necelých 22%. Teď se pojďme podívat na složení depozit. I e Komerční banka pocítila mírné zpomalení růstů depozitního trhu, když její celková depozita nebo klientská depozita narostla meziročně o nějakých 6,5% a překonala vlastně 1 bilion korun, složení těch depozit pak vidíme zobrazený v té pravé straně snímků, kdy vidíme, že depozita podniků, podnikatelů, tak tvoří majoritu. Tam byl nárůst, stejně tak jako u těch individuálních klientů. Vidíme tam i odliv nějakých prostředků ze stavebního spoření, nicméně když si jedeme pohledem dolů, tak vidíme nárůst na běžných účtech a odliv prostředků vlastně z terminovaných vkladů a spořících účtů, což je určitě důsledek toho, že úrokové sazby se postupně snižují a peníze přetékají spíše do těch investičních produktů, které mohou v dlouhodobém horizontu být zajímavější. Proto na té mezi kvartální bázi tedy došlo k odlivu prostředků jako takových z těch spořících produktů. Nyní už tady máme pohled na rozložení úvěrového portfolia, které narostlo o necelá 4%. Na meziroční bázi pak vidíme výrazný růst hypoték o více než 42 na mezikvartální pak plus 60 Takže komerční banka naplňuje to očekávání, které přinesla moneta, nebo už nastínila oživení na tom hypotečním trhu a obecně trhu s úvěry. Je to vidět pak i na těch dalších složkách jako například úvěry ze stavebního spoření, co je ale sklamáním v případě komerční banky, tak to je vývoj na úrovni těch podnikatelských úvěrů, které mezikvartálně poklesly, meziročně dynamika byla nepříliš výrazná. Čistá úroková marže tak ta meziročně i mezičtvrtletně nevykázala na té mezikvartální bázy výrazný růst, respektive došlo ke sklamání a to hlavně kvůli tomu, že Česká národní banka již během podzimu oznámila a zahájila i rušení úročení povinných minimálních rezerv, úrokové výnosy, ale z úvěrů pak nedokázaly tady ty ztráty nějakým způsobem kompenzovat. A nyní už tady máme pohled na tu ziskovost, jak už to bylo vidět i v, v tom income statementu. Tak ziskovost komerční banky mezi mezičtvrtletně vzrostla. Tady vidíme return on equity, ukazatel nějakých 11,6 ukazatel return on assets, tedy rentabilita aktiv, tak nárůst o dvě desetiny procentního bodu na 0,9. Price to book value komerční banky vzrostla o na 1,4 násobek a non-performing loans ratio, to znamená ukazatel kvality úvěrového portfolia, tak se zlepšil mezi mezičtvrtletně a dostal se na úrovně někdy ze třetího kvartálu roku 2020. 23. Takže obecně z hlediska růstu banka nevykázala úplně nejlepší výsledky. Z hlediska ziskovosti naopak, jo, ale to je dáno spíše tím technickým pohybem, respektive tím nižším příspěvkem do toho fondu pro řešení krizí. A valuačně pak se banka nachází na trošku vyšších úrovních. Banka zveřejnila i výhled, který aktualizovala. Oranžově nebo žlutě jsem tady zaznačil ty části, které se změnily. V tom KB Business Outlooku tak vidíme, že by spotřebitelské uvěrování mělo vzrůst v nějakých středních jednotkách procent, zatímco dříve to bylo na úrovni Nějakých vyšších jednotek, to znamená, očekává se zpomalení uvěrování, a to jak na spotřebitelské, tak i na té korporátní úrovni, kdy korporátní úvěry by měly růst od nějakých nižších do středních jednotek, to znamená v úrovni řekněme 3-4 Pak tam ještě vidíme vývoj nebo výhled na depozita a ty by měly růst nějakým středním až vyššími jednotkami, jakožto agregovaná hodnota nebo ta báze tedy pro korporátní klienty a i pro soukromou klientelu, zatímco v tom starém výhledu tam byl mid single digit a rychleji pro retail. Takže banka očekává, že spíše bude poskytovat nějaká depozita, bude přijímat depozita, než dávat úvěry, což za mě v tom aktuálním tržním prostředí, kdy se postupně snižují úrokové sazby a ten výhled na další snižování je pozitivní, tak není úplně optimální, protože tím, že nerostou úvěry, tak banka si nemůže udělat nějakou fixaci právě těch vyšších úrokových sazeb a v době Nižších úroků, tak nebude benefitovat z nějakých rozdílů mezi, mezi těmi úrokovými sazbami. Co je ale pozitivní, tak došlo ještě k úpravě toho finančního outlooku, a to sice, že OPEXy, tedy provozní náklady, by měly růst výrazně pomaleji než tržby, zatímco dříve se očekávalo trošku rychlejší tempo. Ještě tady máme před sebou pohled na vývoj akcí. Ty se aktuálně nachází na úrovni 810 korun za kus, což je úroveň, která byla posledního července. Video točím ještě před zahájením obchodování na pražské burze, takže toto je teda ta cena s ještě nezahrnující reakci na výsledky. Akcie od posledních výsledků pak poklesly o nějakých zhruba 7%, což bylo dáno převážně tedy výplatou dividendy, to znamená obchodováním akcí bez nároku na, na dividendu. Dámy a pánové, z mé strany je to vše z tohoto krátkého přehledu výsledků. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak klikněte prosím na like, případně na odběr a u nějakého dalšího videa se s vámi budu těšit opět.